Severojižní magistrála je nejdůležitější páteřní komunikací centrální oblasti hlavního města Prahy. Denně tudy projede až 100 000 vozidel a je tedy jednou z vůbec dopravně nejzatíženějších pražských komunikací. Magistrála vedená centrem hlavního města je pozůstatkem řešení systému komunikační sítě zvané Zákos z per projektantů 70. let minulého století, které je však pro současné potřeby hlavního města zcela nevyhovující a navíc poškozuje prostředí pražské památkové rezervace a památkové zóny Vinohrady. Vlivem nepřetržitého průjezdu vozidel dochází k závažnému překračování povolených exhalačních a hlukových limitů, což výrazně znehodnocuje životní podmínky místních obyvatel i návštěvníků. Hustota osídlení na Praze 2 je nejvyšší z celého hlavního města a činí více než 13 000 obyvatel na kilometr čtvereční. Jen v Legerově ulici žije trvale 1200 osob, což je více než má 14 z 57 samostatných městských částí. Jsou zde budovy základní školy a gymnázia, 7 staveb občanské vybavenosti, 6 administrativních budov a další. V Sokolské ulici je mimo jiných objektů dětská a urologická klinika. Katastrofální je ovšem dopad magistrály na místní dopravu v celé městské části. Nejedná se pouze o samostatné směry severojižní magistrály v ulicích Legerova a Sokolská, ale především o vazby na přilehlé oblasti. Nejzávažnější a nadále zcela neudržitelné je napojení Vinohrad na magistrálu. Výjezd z území je možný pouze ulicemi Vinohradská a Anglická a většina řidičů tak musí ujet dlouhou vzdálenost, aby se posléze na Nuselský most vraceli opačným směrem. Ve špičkách je křižovatka ulic Anglická a Bělehradská zcela neprůjezdná, neboť se zde oba dopravní směry snaží dostat na magistrálu. Navíc je mezi ulicemi Legerova a Sokolská pouze krátký blok budov, který pojme v intervalech semaforů jen málo vozidel. Stejně závažný problém vzniká také na náměstí I.P. Pavlova, kde se na oba směry magistrály připojuje doprava z Ječné ulice. Situaci zde komplikuje také křížení s jednou z nejzatíženějších tramvajových tras a mimořádně intenzivní pěší provoz, který představuje více než 27 000 chodců za den. Není tedy pochyb o tom, že je stávající situace kolem severojižní magistrály dlouhodobě neúnosná a je nezbytné ji začít odborně a koncepčně řešit. A to nejen s ohledem na situaci v Praze 2, ale také s ohledem na celopražské řešení dopravy. V minulosti už padla celá řada návrhů na řešení dílčích úseků, ale k odstranění valné většiny výše popsaných problémů je nezbytné chápat zklidnění magistrály v centrální oblasti jako jeden celek. Zde předkládané řešení je sice finančně náročné, ale přináší nejvíce pozitiv pro toto citlivé území města a hlavně není jen krátkodobým odsunutím problému do chvíle, kdy doprava ještě více zhoustne nebo dojde k další dopravu ovlivňující výstavbě. Spolu s řadou dalších návrhů se i tento shoduje na principu řešení v horní části Václavského náměstí, kde je doprava vedena dvoupatrovým tunelem za budovu Národního muzea. Tím je odstraněna těsná vazba Václavského náměstí na magistrálu a zároveň je obnoveno pěší propojení Vinohrad a historického centra Prahy. Třípruhové hloubené tunely pokračují do Čelakovského sadu, kde je navržena nájezdová a výjezdová rampa pro napojení na povrchovou síť. Odtud se tunely zužují ze 3 pruhů na 2 a dvoupatrový tunel se mění na 2 samostatně ražené tunely vedoucí dopravu směrem k Nuselskému mostu. Tunel z centra je veden pod ulicí Sokolskou, tunel do centra z větší části pod ulicí Lublaňskou. Předností tohoto návrhu je i možnost zprovoznění jednoho tunelu, zatímco druhý bude teprve ve výstavbě, což samozřejmě přinese nemalou časovou úsporu a minimalizuje negativní vliv výstavby tunelů na dopravu po magistrále. Návrh s ohledem na dopravní vytížení počítá jako první s výstavbou a zprovozněním tunelu směrem do centra. V předpolí Nuselského mostu je navrženo vyústění dvoupruhových tunelů na povrch a jejich napojení na most.
Zároveň je v obou směrech připojena jednopruhová komunikace propojující Nuselský most a další ulice na povrchu. Celková délka tunelu ve směru z centra je 1430 metrů a ve směru do centra 1258 metrů. Stavebně je ražený tunel navržen v profilu, který je výhodný ze statického hlediska a současně umožňuje kvalitní a spolehlivý způsob větrání, které je rovněž významným prvkem navrhovaného řešení. Vzhledem k charakteru a umístění tunelu je navrženo příčné větrání s přívodem čerstvého venkovního vzduchu kanálem pod vozovkou a odvodem znečištěného vzduchu kanálem umístěným v klenbě tunelu. Větrací kanál pod vozovkou tunelu je možné zejména v první etapě výstavby využívat pro evakuaci osob v případě požáru. Ve střední části tunelu v prostoru Fignerova náměstí bude umístěn hloubený objekt strojovny vzduchotechniky, která bude zajišťovat přívod čerstvého venkovního vzduchu nasávaného z prostoru parku a odvod znečištěného vzduchu nad střechy okolních objektů. Svedení dopravy pod povrch historické zástavby ve svém důsledku přinese minimálně 50% redukci dopravního zatížení na povrchu a pokles hluku o 4 až 5 decibelů, tedy na méně než polovinu současného stavu. Stávající ulici Legerovou a Sokolskou bude také možné stavebně upravit a změnit jejich dnešní uspořádání ze 4 pruhů na 2. Vzniknou zde parkovací stání, zeleň a prostory pro pěší, což ulicím navrátí důstojnější estetickou i funkční tvář. Alternativně předkládaná varianta první etapy takzvaného krátkého tunelu sice řeší podobným způsobem oblast okolo horní části Václavského náměstí, avšak spolu s povrchovou úpravou a redukcí dopravy v ulicích Legerova a Sokolská by mohla situaci v oblasti Prahy 2 ještě zhoršit. Je tedy zřejmé, že jedině převedením tranzitní dopravy v celé oblasti do podzemí lze dosáhnout výrazného omezení povrchové dopravy a tím i zlepšení poměrů na řízených křižovatkách, včetně hladší průjezdnosti tramvají. Při hledání vhodných alternativ řešení tohoto letitého a komplikovaného problému nelze jen zlepšovat obraz města v horní části Václavského náměstí, ale je třeba především řešit zcela neúnosnou situaci nejvíce postižených obyvatel města. Ti se těžko mohou spokojit s tradiční argumentací, zdůrazňující návaznost na dokončení městského okruhu, která trvá již desítky let.